neděli se na Zlínské Letné odehraje krajské derby mezi Zlínem a Slováckem. Před atraktivní bitvou jsme vyspovídali kapitána týmu Michala Kadlece a asistenta trenéra Jana Palinka. Mrzí hodně, ještě to nepřebolilo, je to ještě asi krátký, protože ten zápas jsme měli zvládnout a opravdu je to velká škoda. Velice těžké, dívali jsme se samozřejmě, sledovali jsme zápas se Slaví, bude těžký terén a musíme tomu přizpůsobit i naši hru a říkám, bude to velice těžký, když domácí ještě se Slaví získali bod. No já si myslím, že určitě to je pro ně jenom plus a nakonec ve finále mohli i vyhrát, takže myslím si, že je to určitě nabudilo. Na to si musíme dát velký pozor a musíme nastoupit daleko více koncentrovaně. A jsou tam noví útočníci, ten Ikugar, ten vlastně teď dal krásný gól a velice nebezpečný útočník, to stejný ten Schánělec, takže směrem do útoku budeme si na ně muset dát velkého bacha. V záloze tam mají velice kvalitní hráče, ať už ten mladý Slončík nebo další tam z křídla Vukadinovič. A mají tam opravdu kvalitní hráče. Tak já myslím, že určitě, že už je vlastně druhá polovina týdne a máme dva dny do zápasu se Zlínem derby, takže jsme si to samozřejmě zanalyzovali a doufám, že se poučíme z těch chyb a že budeme hrát lépe a hlavně ten výsledek bude jiný, takže si myslím, že to už je za náma, že už se soustředíme plně na Zlín. Tak teď, když se na to zpětně podíváme, tak asi jo, ale samozřejmě po bitvě je každý generál a každý je chytřejší, takže tam rozhodovali ty detaily, no bohužel my jsme to nezvládli, já si myslím, že jsme mohli ještě i potom vyrovnat, že jsme šance na to měli, ale byl to takový zápas prostě, který asi jsme bohužel měli prohrát a je to škoda a tam je vidět prostě, jak ten fotbal je ošidný, že můžeš mít třeba víc střel, víc držení balónu, ale hraje se na výsledek a ve finále si za to nic nekoupíš, takže ta efektivita bohužel byla na straně Pardubic a bohužel jsme prohráli, ale říkám, to už je za náma a díváme se dopředu. Tak já si myslím, že derby je vždycky specifický zápas, že je to tady největší zápas na Jižní Moravě a v minulosti jsme teďka ty derby zvládali, takže doufejme, že to bude stejně tak a že my si odvezeme 3 body ze Zlína. Já myslím, že se znají jak kluci, tak samozřejmě vedení, trenéři a všichni. A i tady myslím, že je taková rivalita v té práci, že vždycky slyší, že jo, tenhle třeba faní Zlínu, já faním Slovácku, co tak slyším od známých kamarádů. Takže i pro ně to je takové věcevanější, aby si mohli dupnout potom v práci. A já myslím, že se na ten zápas nachystáme, že Zlín se určitě pod trenérem Červenkou hodně zvedl. Jsou kompaktní, nedostávají moc branek. Myslím, že to dokázali teď i v tom posledním zápase a určitě bude možná hrát roli i terén, co jsem tak viděl. Takže nebude to jednoduchý zápas, bude to bojovný zápas jako každé derby a bude to věcované a já doufám jen, že my to zvládneme a vyhrajeme. Tak já myslím, že Zlín má ve svých řadách hodně kvalitních hráčů, ať jsou to mladší hráči, ať vlastně jsou to noví hráči, kteří přišli, nový útočník, který vlastně dával teďka branku. Vypadá, že je vysoký, že je soubojový, takže na to si musíme určitě dávat pozor. A jak i Vukadinovič, který vlastně svou rychlostí a i dá se říct zkušeností je určitě nebezpečný hráč. Ale jak už jsem předtím říkal, myslím, že to teďka mají hodně založené na tom týmovém výkonu, na dobré defenzivě a jak si říkal, že ve svých řadách mají kvalitní hráče a i když někteří jsou zranění, tak musíme si samozřejmě na to dávat pozor. Musíme my předvést samozřejmě náš pokud možno nejlepší výkon v ten den a doufat, že my budeme lepší a že si odvezeme 3 body.